Já se jmenuji Honza Korál a tak tady s Nejtnem jsme se seznámili takovým způsobem, že na našem webu nvoo.org, pokud neznáte, tak překládáme různý články a právě jsme překládali i Nejtenovy články a on se nám e-mailem ozval, že jako se podíval, co všechno na tom webu máme. Nathan je z Anglie a napsal, že by moc rád přijel se podívat, co se vlastně děje u nás, protože tam na západě mají těch informací, jakoby těch, řekněme, skutečných, hodnotných informací, ne teda jenom přes ty oficiální média, těch informací mají poměrně hodně málo. Takže ho prostě zajímalo, jak je to doopravdy. A tak jsme se domluvili, že přijede a že tady rovnou teda uděláme v Čechách pár veřejných akcí. Tak v Praze už proběhly 3 a on právě sebou vzal ještě jednoho novináře, Briana Gerishe, který už má těch zkušeností trošku víc, ale on teda musel odletět už dneska, takže je tady bohužel dneska sám, ale bude to vůbec to... bych neubírá na kvalitě, protože ty informace samozřejmě sdílejí spolu a já už asi pomalu předám slovo a jenom upozorním, že jsme i z těch akcí, co byly v Praze, samozřejmě všechno natáčeli, takže to postupně bude k dispozici i na těch našich webových stránkách nvo.org. Jo, takže když pak si pak třeba vyměníme nějaký kontakty a když tak ten překlad z mý strany třeba asi nebude úplně... Já se jenom byli jsme pochváleni za informace nebo, že jich tady dostatek nebo málo. No jo, jasně že jo. To určitě ano. Takže se do toho pomaličku pustíme. Takže tady máme soukromí, sledování a evropský stát. OK, let's start. Right, okay. Well, I'm very glad to be here. What we are facing at the minute is an international crisis of freedom. Velmi mě těší, že tady můžu být. To, čemu řekněme, v tom společenském rozměru čelíme, je mezinárodní krize svobody. This is a global problem, not just one nation. Je to problém globální, nikoliv pouze jednoho národa. And we all have to be aware and we all have to do our part. Musíme se o to všichni zajímat, musíme s tím všichni něco dělat. Tonight I would like to talk particularly about electronic surveillance. Dneska z části nebo z jedné části budu mluvit o elektronických sledovacích systémech. To some extent I will talk about the context within which this happens. A pak o tom budu mluvit jakoby v širším kontextu, v jakém se to děje. Now, I have already given two lectures about this and I'm going to try not to overlap on that too much. Už jsem o tom mluvil dvakrát, což máme na mysli ty konkrétní akce v Praze. A dneska budu zase mluvit trošku ještě z jiného pohledu, protože jak jsem říkal, bude dobrý si potom dát všechno dohromady. Now the format that we propose tonight is two sessions of about 40 minutes with a break in the middle for questions and questions at the end. Takže dneska to uděláme tak, že uděláme dvě části po přibližně 40 minutách s tím, že bude nějaký prostor uprostřed na otázky a nějaký prostor potom. And I am particularly interested to hear from you and your contribution. A velmi mě zajímá vlastně vaše zkušenosti a vaše názory. Okay. So just briefly to mention many of the problems that we face appear to come from the European Union. Takže spousta problémů, samozřejmě, kterým čelíme, jde skrze Evropskou unii. But actually, they are global. These projects are global.
Nicméně tyhle projekty jsou globální. And partly they are a process of economic reform. Částečně je to proces ekonomické reformy. And partly it comes from technology to enable a new form of international trade. A částečně se to týká technologických změn, které umožňují nebo provázejí mezinárodní obchod. There is what the European Union is doing inside Europe. Je to o tom, co Evropská unie dělá uvnitř Evropy. And there is the technology that it is projecting outside Europe into underdeveloped nations. A stejně tak je technologie, která vlastně přenáší ty samé systémy mimo Evropskou unii. Now I have mentioned this in a previous lecture. Už jsem to zmínil v oněch odkazovaných předchozích. So I will only discuss this briefly. Takže to vezmeme jenom rychle. The European Union is financing the introduction of surveillance and police technology into other nations outside the EU. Evropská unie vlastně projektuje a vynáší ty sledovací technologie mimo Evropskou unii, mimo jiné. And much of this is associated with regimes and policies that are anti-democratic. A často se to děje v režimech, které jsou protidemokratické. Globalization is dispossessing hundreds of millions of people. Globalizace vlastně poškozuje stovky milionů lidí. And the European Union needs the resources that they are stealing from these people. A Evropská unie potřebuje zdroje, které těm lidem v ostatních částech světa krade. But it wants to control migration so that refugees do not flood into Europe. Ale dělá i to, že kontroluje migraci a imigraci, takže uprchlíci nemůžou se dostat do Evropy. Europe wants migration, but only skilled migrants. Evropa chce imigraci, ale jenom řekněme ty zkušené nebo nějakým způsobem vyučené nebo studované imigranty. And to prevent immigration into Europe, Europe set up a series of layers of surveillance and protection hundreds of miles away from its borders to prevent migrants ever getting to its borders. A k tomu, aby to Evropa, respektive Evropská unie, mohla řídit, tak vytváří vlastně sledovací systémy i stovky mil za své hranice, jakoby vnější. So in North and West Africa there is surveillance of the population to see if people are where they're supposed to be or if these are outsiders, migrants passing through those countries towards Europe. Takže například v severní a západní Evropě je spousta těch jsou ty sledovací systémy, které pomáhají řekněme kontrolovat tu migraci do Evropy. So some of these systems are to do with ID cards and surveillance of activity that people have to identify themselves wherever they go. Takže se jedná například o známé identifikační karty, což u nás máme jako občanské průkazy, ale jako samozřejmě se jedná o nějakou novou aktuální verzi a taky samozřejmě o systém různých registrací toho, nebo kamkoliv člověk jde. And this is backed by surveillance by satellites and by drones. A to je podporováno sledování přes satelity a přes drony. This surveillance is extremely sophisticated.
To sledování je extrémně sofistikované. And there has been sustained investment in police systems throughout North and West Africa. A vlastně jsou Evropská unie investuje do různých policejních systémů v té severní a západní Africe. And this has been financed by the European Union. A to je financováno Evropskou unií. Now, these systems are actually integrated on the same format, same standards as European systems. Tyhle systémy jsou utvářeny podle stejných standardů a formátů, tak jako v celé Evropské unii. These systems are global in design. Mají design vlastně pro celý svět. And the idea is that when migrants, say a doctor or a skilled person, comes from Africa to Europe. A ta myšlenka je, že když třeba nějaký doktor bude z Afriky, bude chtít do Evropy. All of their files, every bit of personal information comes with them. A tak všechny jeho osobní složky a informace, které v těch systémech jsou uloženy, tak půjdou s ním. So governments in Europe can read files in Africa. Takže vlády z Evropy budou moci číst nebo prostě mít k dispozici informace a soubory z Afriky. And African governments like Nigeria's can read our information from our files. A tak třeba z Nigérie potom vláda bude moci číst anebo dostávat informace, které budeme mít tady. So this has huge implications for our privacy. Takže je to vlastně řekněme velký implikace, jakoby velký vstup do našeho soukromí. Now, globalization has huge implications. It is a system of control. Globalizace má se uplatňuje jakoby na mnoha místech. Je to systém kontroly. And surveillance and policing is just one part of this. A sledování a řekněme policing. I mean, watching by the police. Yes. A vlastně fungování policie je jenom jedna část. They also want to control our thoughts and our feelings. Oni stejně tak jako náš pohyb chtějí kontrolovat naše myšlenky a pocity. They want to watch our behavior. Sledují naše chování. And they want information which gives us insight into our state of mind. A sledují informace, pomocí kterých můžou sledovat stav naší mysli, nebo to, o čem přemýšlíme. Now, the economic plan of globalization is interlinked with privacy and surveillance. Ten ekonomický plán na again. Yes. The plan for privatization is linked with surveillance. Ano, plán na privatizaci je propojen s tím sledováním. So what happens is when services are broken up into many parts and sold and auctioned, there are lots of different service providers, they all need to get access to our information. Co se asi stane, když vlastně součásti nebo části našich osobních informací budou prodány nebo nějak poskytnuty různým soukromým společnostem? So, for example, if health is broken up and, you know, there are, say, four different doctors that might deal with you. There is a clinic, a hospital, lots of different people. They all need to get access to your file.
Takže třeba pokud onemocníte, tak různí lidé, jakožto různí doktoři a různé sestřičky, tak dostanou přístup k vašim informacím. And for example, they want people to go to university in different countries and to move across borders, they share the education files. A takže třeba se pracuje na tom, aby lidé mohli studovat třeba na více vysokých školách v různých zemích a aby to, jakým způsobem studují ty informace, které se toho týkají, tak aby byly přenositelné. So for each of the services that is privatized, they create a harmonized electronic database. Takže se děje to, že pro všechny služby, které jsou postupně privatizovány, tak se vytváří stejný standard databází, tak aby bylo možné je sdílet. And many of these projects are global in scope. A mnoho takových projektů má globální rozměr. And just to mention that privatization is intended to be very broad in scope. Broad. So wide. Yeah. Takže s privatizací je počítáno globálně, jakoby s privatizací těch veřejných služeb. So the European Union has committed to the World Trade Organization to privatize lots of things. Mm-hmm. Evropská unie vlastně spolupracuje se Světovou obchodní organizací na privatizování kdečeho. So police, prisons, že policie, vězení, the fire service, hasiči, health, education, public housing, waste disposal, water, zdravotnictví, vzdělání, distribuce vody. It's everything you can think of. Takže kdekoliv, cokoliv vás napadne. So and so with these databases, your information, your private information, is accessible to thousands of different people and across many different countries. Že vytvářejí se takové databáze, které mají takový standard, aby byly přístupné, aby ty vaše osobní údaje byly přístupné tisícům lidí v nejrůznějších zemích. And also Europe has created similar databases for police. A takže například Evropa už vytváří prostě stejné nebo podobné databáze pro různé policie v různých zemích. So your personal information is available to police forces across Europe. Takže vaše osobní informace, které například má policie, tak jsou přístupné dalším policejním složkám v celé Evropě. So they can get access to your details as a driver, your car. Takže můžou například dostat informace o tom, jaký jste řidič, co máte za auto. And any other personal information that may have come to the police. A všechny další informace osobní, které policie shromažďuje. Now there is a new type of policing. Je tady nový způsob nebo nová oblast, kterou bude sledovat policie. And this goes beyond investigating reported crime. A to jde za to, co by bylo vlastně pouze vyšetřováním zločinů. So this goes beyond investigating, say, a robbery or a murder. Jde to dál, než například vyšetřování loupeží nebo vražd. Now they're looking for private crime that nobody outside your house would know about. Například
Prostě teďka je začíná zajímat vaše úplně soukromé činy, ale které chtějí označit za zločiny, o kterých neví nikdo jiný než vy, které se dějí uvnitř vašeho domu. This is a new type of policing that invades private space. To je nová sféra, ve které policie je, řekněme, vedena, nebo ke které je policie vedena, aby sledovala, a což je váš soukromý prostor. And the police are now concerned to investigate crimes of speech and thought, and there are many more crimes than most of us can really imagine. A týká se to takových věcí, že za zločiny budou považovány to, co říkáte, to, co si myslíte, a spousta dalších věcí. So it's in this context that we have to understand a new type of police, a new type of database is investigating a new type of crime. Takže to bude zase ještě další typ databází, které budou obsahovat další typ zločinů. And this is why your privacy matters. A tohle už se samozřejmě týká našeho soukromí. Because you don't know who's going to get your information and what they might do with it. Protože netušíte, kdo vaše informace dostane a co s nima udělá. There are crimes that you don't realize. Jsou zločiny, které si vůbec, bo jsou, je zamýšleno, aby se zločiny staly věci, o které si vůbec neuvědomujete. Okay. Well, let's talk about CCTV. Pojďme mluvit o kamerových sledovacích systémech. Now, this is a picture from a new CCTV surveillance system. Tohle je obrázek z nového kamerového sledovacího systému. This is a system called Tag and Track. Dragon? Tag and Track. Je to systém, který se jmenuje zaměř a sleduj. You can see here the people are each boxed and numbered. Vidíte každou osobu, že má že je zakroužkovaná. And the system tracks them. It puts a path to behind them. A ten systém je automaticky sleduje, dokonce tam má nějakou rychlost. Now, this system is called path tracking. Tak dá se to pojmenovat jako systém sledující cestu nebo trasu. And this is typical of the new generation of artificial intelligence surveillance systems. Tak tohle je typický příklad, řekněme, inteligentních sledovacích systémů. To je umělá inteligence. This system can follow people from camera to camera. Tenhle systém může sledovat lidi od jedné kamery k další kameře. If you put up a load of cameras, the system will work out where the cameras are in relation to each other. A když je v nějakém prostředí hodně kamer, tak ten systém může fungovat tak, že ty kamery jsou propojené a může vlastně sledovat lidi od jedné kamery k druhé. It can watch and see where people disappear from one camera and then when they appear in another. Ano, takže může ten systém sledovat to, když zmizíte z dohledu jedné kamery a objevíte se v dohledu další. If you disappear from one camera, it will work out where it can find you again. Přesně tak, takže když na jedné kameře zmizíte, tak on může zjistit, kde jste se objevili potom. If you try and hide amongst a crowd of people, it can identify you by using cameras looking from different angles. Pokud se budete chtít schovat v davu lidí, tak můžete být identifikováni pomocí kamer dívajících se z různých úhlů. Most significantly of all, it can identify you from different sources of information.
A samozřejmě je možné vás identifikovat z mnoha různých zdrojů informací. It can interface with face recognition. A může to dále spolupracovat s rozpoznáváním obličejů. It can read your identity from RFID. Potom to může zjistit vaši identitu z RFID čipů, respektive z věcí, které ty čipy obsahují. Specifically, transport cards and bank cards. Především se to týká různých lítaček, což znamená prostě kart na, na veřejnou dopravu, anebo bankovních karet. And what this system is intended to do is to compile a list of every single moment you have been seen before a camera. A pak ten systém může vlastně vygenerovat seznam všech vlastně řekněme míst, kde jste byli, když jste byli mimo kameru. It can track back and know everywhere you've been. A může vás sledovat teda kdekoliv, kde jste. The system also records every what they call encounter between people. Ten systém taky zaznamenává veškeré interakce mezi lidmi, veškerá setkání. So it's good for finding pickpockets, but it also finds everyone a political activist has met. Takže to samozřejmě může najít nějaké ty kapsáře nebo zloděje, ale samozřejmě to může najít jakékoliv politické aktivisty. Now, one of the things about these systems is it makes it very easy to introduce new cameras. To, co je velmi důležité u těch systémů, je, že se do něj můžou velmi snadno zapojit další a další kamery. It isn't necessary to tell the system where the cameras are. It can work it out by itself. Není nutné tomu systému říkat, kde ty kamery jsou, na to přijde sám už. It's also capable of using GPS if you have a camera that's way outside the system. Samozřejmě to může pracovat s tím globálním pozičním systémem, s GPS-kama, pokud je kamera mimo systém. This makes it possible to have enormous numbers of cameras. A může se do toho zapojit neskutečné množství kamer. And in single Chinese cities you find up to 500,000 cameras all networked together. A vlastně v jednom městě v Číně je možné mít 500,000 kamer. I will just ask, there's just one single city in China, or there's more of these cities? There's more. There's about, at the minute about 10, and soon there's going to be 20. Je tam v Číně mezi 10 až 20 městy, kde je 500,000 a více kamer. So this is a reality, and this reality is going to come here. Tohle je realita, respektive tohle je něco, co někde jinde, jako třeba v Británii, v Číně, je realitou a která je připravená přijít sem. At present, London probably has more CCTV cameras than most cities. V současné době Londýn má samozřejmě nejspíš nejvíc kamer na světě. But there are only 25,000 networked cameras. Ale jenom 25,000 kamer je jak propojených. Most of the other cameras are in small independent systems, say at an individual shop. Jo, ale většina těch kamer jsou izolované samostatné systémy, například v různých obchodech. So there might be 500,000 cameras in London, but the police can't see 95% of them.
Takže možná je v Londýně 500 000 kamer, ale policie nemůže sledovat 95%. That's all going to change. A to se všechno změní. Now you might say, how is it possible to network 500 000 cameras? Tak si říkáte, jakoby, jak je možný propojit 500 000 kamer? The answer is the internet. A odpověď je internet. Modern CCTV cameras are actually internet cameras, IP cameras. Ty moderní sledovací kamery CCTV mají vlastně své vlastní IP adresy. And CCTV surveillance is part of internet surveillance. A sledování přes kamery je vlastně součástí sledování přes internet. These camera feeds are on the internet and the surveillance system is watching the internet. Ty kamery posílají data na internet a sledovací systémy sledují internet. The internet is a source of all information for generalized surveillance. A internet je zdrojem pro všechny informace, které jdou do sledovacích systémů. The AI systems sit on the internet and they have access to every piece of information, personal information, to back the people that they are seeing in camera images. Vlastně ty sledovací umělé inteligentní systémy tak jsou propojeny i se všemi dalšími informacemi, které o vás na internetě jsou, a ty jsou propojovány s těmi informacemi, které jdou například z těch kamer. Now you've probably heard of the Great Firewall of China. Možná jste slyšeli o velkém firewallu Číny. Jo, firewall je prostě, řekněme, ta internetová blokáda, kde můžou chodit jenom nějaký dovolený data. But this is part of an internet surveillance system called Golden Shield. Nicméně tohle je částí sledovacího systému, kterému se říká Zlatý štít. And Golden Shield is it watches people's use of the internet, it watches them on CCTV, and it watches them through their records, their personal records. Tenhle ten systém Zlatý štít tak sleduje to, jak lidi používají internet, sleduje nebo je propojený s jejich osobními daty a samozřejmě s tím, co jde z kamer. It's just only in China. The Golden Shield? Golden Shield is China. Jo, takže to je sledovací systém Číny. But Europe's system that it is building now, INDECT, will do exactly the same and more. Takže ten systém INDECT, o kterém jsme teda někteří slyšeli a který teďka se vytváří v Evropě, tak bude dělat přesně to samé, co dělá ten sledovací systém v Číně a má dělat ještě víc. So this is the significance when our personal records are put on cloud storage. Mimo jiné se děje to, že naše osobní záznamy budou umístěny na těch cloudových discích, což znamená někde na internetu. Because cloud storage is actually storage of your records on the internet. Což znamená, že v těch cloudových discích jsou ty naše údaje na internetu. Now, let's go back to CCTV. Pojďme zpátky k těm kamerám. At present, the cameras in each shop will be independent systems. V současnosti jsou ty kamery v těch obchodech nezávislé systémy. But now shops are
there are internet companies, internet providers, who are offering AI surveillance to manage their cameras. No ale teďka se objevují firmy, které poskytují vlastně to inteligentní sledování přes internet obchodů. This is called video surveillance as a service. Říká se tomu video sledování jako služba. So a company such as Virgin Media Business or Metronet. Takže jsou například společnosti Virgin Media Business nebo Metronet, which are in England, just? In England, yes. In Britain. Offers a service where they will watch your cameras, record all of the information and store it on the cloud. Takže poskytují takovou službu, že nahrávají všechny informace nebo všechny záběry těch kamer a uchovávají někde na internetu. And they will spot any suspicious behavior by behavior recognition. A oni rozeznávají takzvané podezřelé chování pomocí prostě systému nasledování chování. And they will do it much cheaper than you can do it for yourself. A dělají to mnohem levněji, než byste to udělali sami. You don't have anyone to have to manage it. Nemusíte se o to vůbec starat. And it takes care of government regulations about data privacy. It takes care of government regulations about data privacy. Jo, takže se to řídí nějakými vládními regulacemi o tom, vlastně o tom, jak vlastně zacházet se soukromými informacemi. So you can see that very quickly from having 25,000 cameras networked, soon it's going to be a lot more. Takže je jasné, že právě v tom Londýně, když tam zatím bylo nějakých 25,000 těch policejních kamer, takže se to zmnohonásobí. And the police cameras are actually being privatized and outsourced to these same companies. A ty stávající policejní kamery budou privatizovány a vlastně prodány nebo poskytnuty těm firmám, který provádějí to sledování. So the same companies that are operating the police cameras are operating cameras in schools and in hospitals and in supermarkets. Takže tyhle ty stejné firmy, které se budou starat o ty policejní kamery, tak budou zároveň pečovat o ty kamery, které budou na všech možných dalších veřejných místech, jako školy, nemocnice, restaurace, cokoliv. So one camera, one company watches the cameras as you walk off the street and into a building. Takže takovýmhle způsobem pak se budou ty kamery propojovat s těmi, co jsou uvnitř budov a s těmi, co jsou venku. Effectively it all becomes one system. Takže to samozřejmě se stane jedním systémem. And it was 5-6 years ago a group of 8 Justice and Home Affairs ministers published a paper for the European Union. A asi tak před takovými 5-6 lety what kind of ministry? Justice. A jo, ministerstvo spravedlnosti publikovalo takový text. Where they proposed that they were going to get all of our personal information. Kde oznamují, že budou mít k dispozici veškeré naše veřejné informace, soukromé informace, pardon. And make this available to public security. A budou je moci poskytnout, řekněme, službám veřejné bezpečnosti. And particularly they talked about tracking mobile phones. A mluvilo se tam také o
sledování vlastně mobilních telefonů, cars, automobilů, and very soon almost every object that has a chip in it. A velmi brzo vlastně každého objektu, který v sobě má chip, často moment. I remember a news that which was told that it will be in a fridge, yeah, and it will switch off, something yes. like that. Jakože prostě třeba, že to bude i v různých domácích spotřebičích, které budou vlastně řiditelné odinut. Jako televize třeba. TV. Yes. So, shall I talk about the fridge? Of course. Okay, well, so, are we ready for the break yet, or? No. No, okay, well, basically, there is a proposal for something called the Connected Society. Je zamýšleno něco jako propojená společnost, nebo napojená společnost. And all objects will talk to the internet. A všechny ty objekty mají být zapojeny, připojeny na internet. There is a project for something called RFID, Radio Frequency ID. Je samozřejmě ten projekt RFID čipů. And they are proposing to identify every significant object. A pomocí nich má být, řekněme, rozpoznán jakýkoliv objekt. So they're even talking about postage stamps. Včetně třeba poštovních známek. I know that already these chips are going into things like shoes and clothing, underwear. Takže už se dávají takovéto čipy například do oblečení a obuvi. So it becomes very easy to track people by the chips in their clothing and possessions. Takže bude velmi jednoduché sledovat lidi pomocí čipů v jejich oděvu. But they are talking about, for example, putting chips into cartons of milk and other food. Takže, ale pak se třeba i zamýšlí dávat čipy vlastně na krabice mlíka nebo na jiné potraviny. So there's a proposal that you will have a smart fridge and it will know everything that's in the fridge. Takže pak to povede k tomu, že budete mít takzvanou nebo tímto systému vybavenou ledničku, a která bude vědět o všem, no, bude schopná identifikovat všechny potraviny, které v ní jsou. And if your milk is out of date, it will tell you and it will tell the supermarket that you need to buy some more. Takže když se vám mlíko začne kazit a bude po záruční době, tak to ta lednička bude vědět a řekne to supermarketu, aby mohli objednat další. It's a terrible idea, but it keeps on coming back. Je to šílený nápad, ale ještě se k tomu vrátíme. Recently Google proposed this as a service. V současné době to Google nabízí jako službu. Google wants to watch your smart fridge. S tím, že teda nabízí to sledování těch potravin v ledničce. Recently this was proposed as part of smart cities in Britain. Už se to jakoby zkoušejí se projekty vlastně takovouto technologií vybavených malých měst v Británii. In London, they proposed making free Wi-Fi across the whole of London. Takže v Londýně například se projektuje volná nebo volně přístupná Wi-Fi síť přes celý Londýn. Now this is supposed to be for our benefit, but actually it is for machines to talk to each other. Má to být jakoby pro náš užitek, ale samozřejmě je to kvůli tomu, aby stroje mohly komunikovat mezi sebou. So this is the Internet of Things. Takže to bude vlastně internet těch strojů, těch věcí. Where machines, computers talk to each other. Kde ty stroje mluví mezi sebou. And they're talking about you.
o vás. So the Internet of Things is a major part of Europe's technology strategy. Ten takovýto internet věcí je jednou z hlavních částí technologické strategie Evropské unie. It's also a major part of China's. A to tady se děje v Číně. Now, in Europe they say it's a business opportunity. V Evropě říkají, že je to příležitost pro business. In China they're more honest about talking about surveillance. V Číně naproti tomu jsou trošku upřímnější a říkají, že je to kvůli hlídání, sledování. In China they specifically talk about multi-sensor surveillance. Dokonce tam otevřeně mluví o, řekněme, multisenzorovém sledování. And they jako více stranem tam. They are talking about what they call sensor networks. Takže mluví o nějaké síti senzorů. They're talking about perimeters and boundaries. Mluví o tom, že jsou, že to má nějaký dosah a nějaké hranice. Where they can watch people multiple different ways. Kde, nebo řekněme, se mluví o okruzích, kde můžou sledovat lidi v různých nebo různými způsoby, o jakých jsme mluvili zatím. Now, this is all bad news, but I want to tell you that this system depends upon us cooperating. Tohle to všechno jsou vlastně, řekněme, aktuální novinky, co se aktuálně děje, ale všechno to závisí na tom, jestli budeme ochotni s tím systémem spolupracovat. I don't want to give you bad news. I want to tell you that their system actually depends upon our voluntary cooperation. Nechci vás děsit, nechci vám dát špatné zprávy. A jenom vám chci říct, že ten systém závisí na tom, zda budeme ochotní mu poskytovat informace. We mustn't think this is infallible. Infallible, that it can't fail. Musíme, nebo měli bychom si uvědomit, že to nemusí fungovat, že to k tomu nemusí dojít. For example, with CCTV, with face recognition for CCTV. Například, co se týká sledování tváří. The riots in London in 2011. V Londýně byly nepokoje v roce 2011, jestli třeba někdo víte, že se tam studenti bouřili kvůli školnému. They tried to use face recognition to identify rioters. Tak se tam pokoušeli ty sledovací orgány použít právě to rozpoznávání tváří na ty lidi, co demonstrovali. The computer found only one person. A ten počítač našel jen jednu osobu. All the others were identified by humans. Všichni ostatní byli identifikováni nějakými lidmi, kteří je udali. They put hundreds and hundreds of pictures on a wall. Dali stovky obrázků na zeď. And they had to get policemen to come and look and see if they could identify anyone. Did they know them? A potom se policisté dívali, jestli můžou někoho z nich najít. The computer couldn't do it. A počítač to neuměl. CCTV is going to identify you electronically. Ty kamerové systémy vás chtějí rozpoznávat elektronicky. It's going to identify you by RFID. Pomocí těch RFID. You can beat that. Ale můžete proti tomu bojovat. It's really easy to have a shielded wallet if you've got to have a card. Je velmi jednoduché mít nějaký štít třeba v peněžence, pokud máte kartu. And it's really easy to burn chips out of your clothes.
a je velmi jednoduché dostat čipy z oděvu. And it's really important to understand that mobile phones are one of the most important ways that people can be tracked. A je samozřejmě jasné, že mobilní telefony jsou jednou z nejdůležitějších věcí, pomocí kterých se lidé sledují. A mobile phone is like a high-powered beacon. Beacon is like a light homing signal. Yeah, jako ten telefon je velmi silný zářič. It's sending out your ID number wherever you go. Vysílá váš identifikátor kamkoliv jdete. So by refusing to cooperate, we can make ourselves invisible. Takže pokud odmítneme spolupracovat, staneme se pro ten systém neviditelní. And this is just one of the ways that we can beat this. A to je jenom jeden způsob, jakým to můžeme řešit. Another example, CCTV is almost always installed locally as a small local project. Zatím se děje to, že ty sledovací systémy jsou převážně instalovány lokálně, jako izolovaný lokální projekt. It's easy to object to this at your local council. Můžete to ověřit na nějakém místním úřadě. It's really easy to object and to actually stop these schemes. Stop a local project to install CCTV. Říká, že je možné zastavit místní projekt instalace toho sledovací systému. The problem is, almost nobody ever does. Ale problém je, že to nikdo nedělá. Local councils hardly ever get objections to CCTV. Objections? It's a process. They go and they say, I don't want it. Objection. Maybe in your country. What's it called over here? Ano, že jako ty úřady, jakoby velmi často dělají to, že to poskytnou to, že jakoby chtějí instalovat kamery, že to diskutují s veřejností. There are lots of other ways that we can actually object to things and stop them. Je spousta jiných dalších možností, jak můžeme nějaký takovýhle věci zastavit. For example, in British schools, they are introducing a system where children pay for their lunch by putting their fingerprint on a pad. Takže v Británii se například zavádějí takové systémy, kde děti platí za svůj oběd otiskem prstu. They are identified by fingerprint and the cost of their lunch goes on an account. Takže jsou identifikovány podle otisků a odečte se jim to z účtu, ta cena obědu. It's a horrible idea. To je šílená idea. And it makes children get used to identifying themselves by fingerprint from a really early age. A učí to děti, aby se identifikovali pomocí těch otisků prstů už od malého věku. What's even worse than that is that these school systems are connected to a national computer. A co je na tomto strašné, že tyhle ty školní systémy jsou propojené vlastně se státním systémem. So that the government gets the children's fingerprints. Takže vláda dostává otisky prstů od dětí. When parents actually object to these schemes and say you can't do this to my children, they get stopped. A když to rodiče zjistili, co se takhle děje, tak ten systém byl ukončen. So it really happened somewhere that parents came to the school and said, no way. When they say, not my child, the school can't do it to their child. Takže ty rodiče přišli do školy a řekli, že to nechtějí a ty školy to ukončily. And if enough
parents object and won't do it, then they have to keep a paper register in addition to the electronic one. And then at that point, there's no point in having the electronic system because you've got two systems. So all you need is 10% of the parents to opt out and the school throws out the electronic system. No zkrátka ty rodiče zařídili to, že prostě se ten projekt neuskutečnil a škola celý ten projekt vlastně ukončila a bylo jich třeba potřeba jenom 10%. This has happened at lots of schools, but it's still a minority because most parents are like sheep. They just go along. Takže to zastavení těchto systémů se dělo na více školách, ale stále jich je menšina. Jakoby na více školách to furt pokračuje, protože se o to ty rodiče nezajímají. You don't have to let this happen to your children, but most too many people are passive. Nemusíte čekat na to, až se to stane vašim dětem. Ale spousta lidí je příliš pasivní. It's really easy to beat this, but we have to build awareness. Ono je velmi jednoduché se s tím vypořádat zatím, ale je potřeba mít o to zájem. There are many other examples as well. There is CCTV in schools. Takže dalším příkladem jsou kamery ve školách. A typical school in Britain has 100 CCTV cameras. Typická škola v Británii má 100 kamer. They even put them in the toilets. Dávají je i na toalety. And all you need is the parents to say no. A všechno, co je k tomu potřeba, aby byli rodiče, kteří řeknou ne. It's really up to us. Je to opravdu na nás. Okay. Is this a good... Yeah, it's a good time to break. Okay, right. Are there any questions, please? Takže si dáme třeba nějakou malou přestávku, respektive spíš takhle. Teďka je třeba prostor na otázky. Does anyone want to add their own experience? Možná na nějaké vaše vlastní zkušenosti nebo otázky k těm, zatím k tomu, o čem jsme tady mluvili. No já bych snad jeden dotaz měla. Jako pan přednášející mluvil vlastně o tom, že by mohlo být jako prostě stíhatelný třeba jako to, co si myslím doma, to, co dělám doma a tady tyhle ty věci, ale to přece není možné, pokud to nebude uzákoněné, a to snad uzákoněné nebude. People will be punished for what they do at home and what they think, but it has to be in a law, and she hopes it will be not in a law. Well, there are such laws. I mean, for example, there is some literature that is banned now. Takže například už oni už takové některé zákony jsou. Například už je některá literatura zakázaná. So what they call extremist literature, this is an offence to own it. Takže například takzvaně extremistická literatura je zakázáno vlastnit. The most notable example of private behavior would be say taking drugs. Známější příklad vlastně zakázaného chování je užívání drog. Although that's a more controversial subject. Je to samozřejmě více kontroverzní téma, ale jako je to ten příklad. But there are things that people do privately, for example, with their money or with them. There are regulations over many areas of life. At the minute in Britain, we are getting new laws, 100 pages every day. Takže například
se dá sledovat to, co děláme se svými penězi, a těch oblastí je víc, ale v současné době se děje to, že v Británii se přijímá 100 stránek zákonů denně, nových zákonů. So we got 4000 new crimes in 10 years. Takže došlo k tomu, že za posledních 10 let vlastně bylo uzákoněno 4000 nových druhů zločinů. Basically you don't know what laws there are. You don't know if you've broken one. Takže už vůbec nevíte, jaké jsou zákony, jestli jste vůbec nějaký porušili. And this is the European Union in general. To se děje v Evropské unii celkově. We are moving towards a very highly regulated society. Pohybujeme se směrem k velmi regulované společnosti. Můžu jenom do toho vstoupit. Já chtěl říct, že tohle je pravda, že prostě spousta právníků vůbec neví, neorientuje se v těch nových zákonech, protože jich je tolik, že oni sami neví, jako, jaký jsou ustanovení, což je jako tohle je pravda. There are so many lawyers who really don't know what are the new laws. Yeah, so that's true, of course, in our country. Takže ta paní třeba... My to třeba, my to fakt musíme vědět, co už je schválené a co není, jako to je, protože nikde se to nedovíte, že jo, a pročítat ty zákony, to je, pokud nejste právní, tak to nemůžete rozumět, já osobně třeba to nemůžu pochopit. To je jako můj názor, tohle. That this system of surveillance, the AI system, and the stuff about technology, cameras and stuff, is really robust. Like, everybody from the government authorities has the access to your files. But I'm not really sure, and I'll ask you if you really think that there is such a computing power already to face it, like to have every file for every person. On, for example, on the European Union, and the second thing is no, this no, is já to jenom zase přeložím pro ostatní. No, my všichni nemluvíme anglicky, sorry. Promiň. Ptá se kolega s tím, že podle toho, jak to zatím tady Nathan popisuje, tak to vypadá, že ten vlastně ta výpočetní část je velmi, řekněme, robustní, masivní, že těch systémů, že ten systém je opravdu velký. Ale takže ta otázka je na to, jestli vlastně existuje nějaký centralizovaný výpočetní systém. Existuje technologická kapacita, to by byly zničky technologická kapacita, jestli na to existuje. And the second part of the question is, yeah, there is the potential to, if there, we can theoretically say that there is a potential technological, but it has to be processed by human beings, which has to be like employed by somebody, and these people have to be supported by the rest of the economy, real economy of the country and the state. And if there's like this potential for support so many people to survive. No a jde o to, že teda kdyby ten systém sledovací měl být tak masivní, tak by ale přece na konci muselo být vždycky nějaký lidi, kteří to vyhodnocují a těch by muselo být tak moc, že by že jo, vlastně ani nemohli být živení tím zbytkem že jo, obyvatelstva. Right. Well, these are very good points and I'm sorry, I'm going to horrify you with the answers. Je to velmi dobrá otázka a bohužel odpověď bude děsivá. The first thing is, I hope this will answer you. In Britain there is a special system for surveillance of children. Začneme od toho, že v Británii je speciální systém na sledování dětí. And this was introduced as a result of a new policy in 2007. A bylo to
vlastně, nebo začalo to jakoby součástí jako nové politiky od roku 2007. It's something called joined up services. Jmenuje se to joined up service, ale joined up. What does it mean exactly? Joined together. Jakoby, no, nějak propojovací služba. And what this means is that in relation to children in particular, but it's actually in this applies to adults as well. Zatím je to jenom se to týká jenom dětí, ale jakoby pokračuje to i k dospělým. The files from health service, from education and from the local authority. Složky a informace ze školy, ze zdravotnictví a od místních úřadů are available to the police. Jsou přístupné policii. And they perform routine surveillance upon all of these files. A oni provádí běžné, řekněme, rutinní sledování těchto systémů. Znamená pravidelné. Jsou regulary, jsou okay. Every child. Systematické. Každého dítěte. They have surveillance of every child to identify the children that are likely to become criminals. Takže sledují každé dítě systematicky, aby jakoby zjistili, které z těch dětí se může stát kriminálníkem. And then these children are then subject to special attention. A pak se vytipují děti, na které zaměří speciální pozornost. So they will get special attention at school. They will get special attention at the doctor. They maybe are sent on special courses. Takže budou mít nějaký zvláštní pozornost ve škole u doktora, anebo budou třeba posláni na nějaké zvláštní kurzy. But the criteria by which this happens are sometimes very arbitrary. Ale kritéria, podle kterých se to děje, jsou někdy velmi arbitrary. Stupid rules. Hloupé. Nesmyslné. So really this is already happening to children, but it's happening to adults too. That adults can fall into the system. What you tell your doctor is not private anymore. Takže se to zatím děje dětem, ale už to jakoby se připravuje pro dospělé. Takže jako to, co řeknete doktorovi, už nebude více soukromé. And yes, it does seem that they have enough resources. Ano, a vypadá to, že mají dost zdrojů. A jenom just a short. Prostě jako stačí se jenom představit, co dělá Google a co dělá YouTube, jo? Tak teď stačí si, to je obrovské množství informací, které zpracovávají, takže jako, proč by to nemohlo být na tyhle ty systémy? You just mentioned what already does Google or YouTube or Facebook, yeah? But they have the human resources to deal with the results that come from this. Ale také mají samozřejmě ty lidské zdroje, které právě budou nějak vyhodnocovat ty informace, které budou pořízeny z těch systémů. There are other systems as well. For example, at the minute there is a new type of law called antisocial behavior. Takže na to navazují další systémy. Takže například v současnosti jde o systém, který vyhodnocuje a týká se toho i zákonů, který vyhodnocuje takzvané antisociální chování. Do you have antisocial behavior law in the Czech Republic? I don't think so. Oh well, this is coming through Europe. This is a European program. Takže my zatím takový zákon nemáme, ale
ono to půjde skrze Evropskou unii. So antisocial behavior is crime that's not a crime. Takže asociální chování je zločin, který není zločinem. This is complicated. We maybe had something like that in a communist system. Možná jakoby něco za toho minulého režimu, bylo něco takového, ne? Byste možná mohli vědět, vy starší. Já myslím, že ty praktiky, oni jsou jako opsaný, to není jako nic novýho. Oni prostě z toho komunismu si vytáhli to, co bylo dokonalé na to kontrolování těch lidí, tak s tím pokračujou dále. Yeah, it's good mention that experiences from the knowledge from the communist era were taken out, and this what was good is used now. Yes. Ano. Já bych chtěl jenom upozornit, že celý tady ten systém v podstatě stojí vždycky na lidi. A jako v podstatě musíme rozlišit skupinu. Znamená, my tady potřebujeme otroky, my tady potřebujeme sluhy, my tady potřebujeme otrokáře a ti, kteří budou všechno toto využívat. Takže všechen ten systém, který tady takhle o tom hovoříte, tak vlastně filtruje určitý psychologický a fyzický předpoklady těchto lidí a vlastně podle toho si potom zařadí. To znamená, čím ten člověk dovede být bezcitnější. K tomu se to si dostane, jasný. He just mentioning what I think will be next about that there are a few sorts of people, some slaves, some the what's the word for people who watch the slaves, yeah, and the poor class, yeah, and these systems are doing that. They are watching the people and then give them to this class. The other thing that is happening is the computers are watching the police. They don't trust the police, and the computers police the police. To, co se dál děje, mimo jiné je to, že počítače sledují policii, protože policie nemá úplnou důvěru, že policie je sledovaná. So they are putting CCTV on policemen, they are watching policemen by CCTV. Takže dávají kameru policajtům asi on helmet. Yeah. Takže prostě jakoby nějaké ta helmet. Yes. Takže ty různý policajti mají na sobě vysílačky, takže vědí, kde jsou. So they know where they are and what they're doing all the time. Takže jako je jasný, kde jsou stále. As to what information they look at. Takže oni nedůvěří těm informacím, na které se they. All right. The police service itself. The police service itself records. Takže vlastně jakoby další systém policie, takže policie nahrává sama sebe a sleduje sama sebe. Všichni systém. Udávací. Yeah. No, my si myslíme, že samozřejmě, že veškeré telefonní hovory jsou poslouchávány, jsou archivovány, ale ono je to trochu i tak. Ono je dneska technicky proveditelný. Já jenom jako přeložím. Že mobilní telefon neodpovědí zařízení a již je vyklužený. Zdroj na to má. A nejen to, za komunistů jsme si nechtěli kupovat ruský televize, protože jsme se báli, že tam poslouchávají. Já přeložím. A jaká je technika tenkrát, ta jaká je dneska. Já přeložím a to budeme pokračovat. He's mentioning that, of course, we know or we suppose that phone calls and emails can be listened, yeah, and also the phones could be used like radio or the tool for listening, even if it's off.
Yeah, and during communist era, people here didn't want to buy a Russian TV because we thought that there will be surveillance system in this TV from Russia. But now there really is a surveillance in the TV. A teď to tak doopravdy je. Yeah, so the Samsung TV watches you, and the Kinect watches you. Takže například to bylo nalezeno v televizi značky Samsung. Yes. And what the other? It's called Kinect. It's a PlayStation from Microsoft. Ah, taky PlayStation. So they identify who's watching the TV and their behavior, how they respond to different programs. Takže ty televize sledují, kdo se na ně dívá a jak se ty lidi u toho tváří a chovají. They actually want to know what programs people like, and then they will adjust your TV according to the programs that you like. Takže jakoby je sledováno to, jaké programy se vám líbí, a ta televize potom nahrává ty programy, které se vám líbí. A to sama vyhodnocuje. It's artificial intelligence in TV. And this is out now? A to je současnost. No. But this is profiling you. Ale co ten mobilní telefon? On může mít to poslouchávání, když nemluvíme. Nebo ne SMS-kujeme. No, to není snadno technicky proveditelné. Yes, well, we just talk about the mobile phone that it really can do to listen when it's off. Yeah. So it's possible to take out the battery. Yeah, we know that. Because you have in that battery, you know. Maybe it's. To máš ještě kondenzátor. Ten by drží ještě i bez baterie. Kondenzátor in mobile phone cannot work. Sometimes, of course. Maybe it could be good time to move on to the common purpose and these ideas, but maybe a short break. Yes, short break. Oh, takže, yes, go on, one more. Takže ještě otázku, pak si dáme přestávku a pak se podíváme na další navazující téma. Nebo jestli třeba ještě máte pak další otázky k tomu. Děkuji, že můžeš prostě přes nějaký recognize that all people or many people have some strange behavior, which will be recognized like the wrong, what they can do, can put us all into prison. Thank you, that's a good point. Okay, so I really want to answer this intelligent question about how we can hide people. This is really what it is. If everyone behaves in an odd way, who can tell, you know, who is hiding? Opravdu bych na tu dobrou otázku, která předtím byla položena, chtěl odpovědět. Jakým způsobem je možný se před těmi systémy schovat? And this really goes right to the point. A přesně o to teďka jde. There are some people in our society that we need to protect. Skutečně jsou lidé v naší společnosti, které potřebujeme chránit. If we can't protect the trade union leaders and the activists, then there will be no democracy. Pokud nebudeme schopní bránit například vůdce odborů nebo aktivisty, tak nebude demokracie. I will mention that union leaders in our country, they are something quite different. Yes, okay. Yeah, because they are connected to government, maybe in your country not. Let me talk more specifically then. Že třeba právě co se týká těch odborů, tak v Anglii je to trochu jinak. U nás jsou ty vůdcové odborů
aspoň teda minimálně někteří víc propojení s tím vládnoucím systémem než v Anglii. So in Britain there has been a blacklist operated by the government. V Británii existuje něco, čemu se říká černá listina, co samozřejmě ta vláda má. Where trade union activists could never get another job. A podle nebo díky tomu právě ty aktivisti, i třeba nebo třeba vůdci odborů, tak nedostávají práci. And these are thousands of people. A jsou to tisíce lidí. And these are people who are organizers at a local level. A jsou to lidé, kteří jsou organizátoři jakoby na místní úrovni. What we call a shop steward, say on a building site. Například organizují jakoby obchodování na místní úrovni. And these are people who do not obey the discipline in the trade union, but go on strike even when the leadership tells them not to. A jsou to lidé, kteří tak úplně nerespektují jakoby ta nařízení odborů, jakoby nějakých těch centrálních odborů, a jdou třeba stávkovat, i když je jim nařízeno, aby nešli stávkovat. Mainly on things like issues of safety. Například se to často týká věcí bezpečnosti práce. So in Britain this sort of persecution and victimization really does happen. Takže v Británii se tento druh persekuce a vlastně vytváření obětí systému skutečně děje. And the police have made official government data available to private companies. A policie umožnila, aby osobní data těch osob byly k dispozici soukromým korporacím a firmám. To use against trade unionists and political activists. Aby by mohly být využity proti těm politickým aktivistům nebo aktivistům v odborech. Now what happens to your society when you don't have such people, when they don't get a job, where they lose everything? Tak co se asi stane takovým lidem, pokud nedostanou práci a přijdou o všechno? Things never get any better for ordinary people. Potom se věci ve společnosti nezlepší. So you have to have the situation where when people go to a meeting, the government doesn't know who's there. Takže pak můžete mít situaci, kdy lidé jdou na setkání a vláda neví, kdo tam je. If you don't have privacy, you can never organize anything. Pokud nemáte soukromí, tak nikdy nic nezorganizujete. And that's, it seems, what the government wants. A to je to, co asi teda ta vláda chce, nebo ty vlády chtějí, aby nebylo to soukromé. Now, if you have a society where the government can see everybody, the one person who tries to hide their identity stands out. Takže pokud máte společnost, kde má být všechno kontrolováno, tak jakákoliv samotná osoba, která chce soukromí, tak je vlastně vytlačena mimo. So to be able to hide anyone, you have to have at least 10 or 15% of the population who are hiding their identity. Takže pokud byste vůbec aspoň někoho chtěli ukrýt před tím sledovacím systémem, tak musíte mít alespoň 10-15% populace, která bude vlastně nebude s tím systémem spolupracovat. But at the minute almost everybody is walking around with their mobile phone. No ale prostě teďka přece všichni tady chodí třeba se svým mobilním telefonem. So we have to raise awareness. Takže musíme to úsilí nějak aktivovat, zvýšit.
Okay, to bylo všechno k té otázce. There was a lively discussion before. A byla tady mezi váma nějaká diskuze? Yes. A to byla teda jen tak o čem? Stručně? Respektive, já to můžu vysvětlit, že šlo teda... This experienced my friend said that they were talking about a decision of politics that he said that in present time each one decision made by politics is against people. Mm-hmm. Yeah, and young men don't believe much. What can you say? At the minute, there was a discussion about that they just want to exploit us. They're just like beasts. They don't have humanity in themselves and like consciousness. Mm-hmm. And I don't agree with this. Believe that people can be so bad to do such a things. That's a serious question. Okay. I'm sure that the next program will answer a lot. Yes. Překlad, prosím. Jo, že prostě kolega nevěří tomu, že by lidi byli tak zlí, jako že by to bylo vůbec možný. Ty jsou ještě horší, než si myslíte. Ještě horší, než si myslíte, Vladimáre. Nejste schopen vůbec domyslet. Well, I would just like to say one thing that may answer your question. And that is, at present, very soon we will have no privacy. V současnosti velmi brzo nebudeme mít žádné soukromí. Without privacy, there is no freedom. Bez soukromí není svoboda. At present, government policy, government ideology is that where there is privacy, there is the risk of crime. Současná politika ze strany vlád je taková, že tam, kde je soukromí, tak je zločin. But without personal freedom, there is no moral person. Ale bez osobní svobody už vlastně není osobnost, už není osoba. Freedom is part of being a moral being. Svoboda je součástí toho být morální bytostí. Without freedom, we cease to be human beings. Bez svobody přestáváme být lidmi. At the minute, policy is made at the very highest international levels. V současnosti se ta politika dělá z těch nejvyšších mezinárodních úrovní. It is then passed down to national governments. A z těch mezinárodních úrovní dolů k národním vládám. There is a theater of debate, but they don't make the policy. Jakoby to, co se zdá, že je politikou, tak je ve skutečnosti jenom divadlem. There is no national self-determination. Není vůbec vůbec se nedbá na nějaký národní zájem. And there is no democracy. A to samozřejmě vůbec není žádná demokracie. Government is there to make us accept decisions that have already been taken. Ta vláda pracuje na tom, aby jsme jednoduše přijímali ty rozhodnutí, které udělá. Should I talk about much? Or should I go straight to the common purpose? Yes, second one. Okay. Já můžu vám povědět loutky a loutkaři. Of course, puppets. Oni něco hezkého vykládají a něco úplně jiného dělají. Ne, oni něco hezkého vykládají, ale úplně něco jiného. Okay, now I would like to talk about something really serious that will frighten you.
Teď budeme mluvit o něčem velmi vážném, co vás vystraší. This is not like anything that you will have come across before. To, co, o čem to teď bude, tak s tím jsme se dosud nikdo nesetkali. This is a new way of making people obey orders. Je tady před námi nová cesta, která naučí lidi poslouchat příkazy. This is something that appears to have started in Britain. Je to něco, co vlastně začalo existovat v Británii. And it is now being filtered out into other countries. A teďka začíná z Británie prostupovat do dalších zemí. It has gone into English language countries. Do anglicky mluvících zemí. It has gone into Western Europe. Do západní Evropy. And now it's come into the Czech Republic, Hungary, Prostě do východní here. Evropy. Teďka to přichází do východní Evropy. So this is here now and you need to be aware of it. Je to teď a tady a musíme si na to dát pozor. This is an organization which spreads a sphere of influence, a network of influence. Je to organizace, která vlastně vytváří síť vlivu. Now this organization started about 1990. Tato organizace vznikla kolem roku 1990. It is about a network of contacts between different areas of government. Je to o síti kontaktů mezi všemi možnými úrovněmi vlády nebo společnosti. It is between different areas of government, private business, charities, and lots of different spheres of life joining them together. Je to o různých úrovních vlády, ale stejně tak soukromých společností a charit a všech možných řekněme, no, sfér společnosti. To už tady je. To už funguje. He said, it's already here. Yes. Jestli myslí Lions Kluby a tady hrot tady je tohle. Czech Republic is... To je OK, už to funguje tady, Česká republice. They say it already works, but a já si myslím ale, že tohle je ještě trošku něco dalšího, jako další část. No uvidíme. Uvidíte, ale se viděl. Now, this, I have come across this organization in my own dealings with government, and... Sám se setkal s touto organizací při svém vlastním jednání s vládou. And we have found people in different parts of government are cooperating with each other where their job is actually not to cooperate, it is to regulate. A tak třeba se setkal s tím, že lidé z různých částí organizací, ať už vládních nebo soukromých, tak prostě pokud byli součástí této organizace, tak spolupracovali, ale právě tím direktivním způsobem. Now, what I want to talk to you about is exactly how it works. A teď by Nathan rád mluvil o tom, jak to přesně funguje. It's not a normal system of contacts. Není to normální systém kontaktů. It appears to be connected to a system of psychological control. Ale je to vlastně systém propojený způsobem psychologické kontroly. And it's a method by which people can be persuaded to cooperate with things that normally they wouldn't have anything to do with. Je to způsob, jak manipulovat s lidma takovým způsobem, aby vlastně spolupracovali na takových věcech, které by normálně vůbec nedělali.
It changes their personality and their feelings. Mění to jejich osobnost a jejich cítění. And they don't even know what's happened to them. A oni přitom ani sami nevědí, co se jim děje. There is a series of courses that people get sent to. Například existují různé série nebo řady kurzů, na které bývají lidi posíláni. And this affects people and they don't even realize what's happened to them. A ono to má na ty lidi nějaký vliv a oni si vůbec neuvědomují, co se s nima stalo. They can't even tell you what they've done. Nemůžu vám ani říct, jakoby, co vlastně dělali. Maybe mítej mozek. Brainwashed. Yes. Yes, that's exactly right. It's by a method called neuro-linguistic programming. Je to metoda neurolingvistického programování. And this is not an exact analogy, but it's a bit like hypnosis. Je to teda něco jako hypnóza. It's a very sophisticated method of changing how people think. Je to velmi sofistikovaná metoda, jak přemět lidi myslet jinak. You just have to mention the name of the organization. So, it was, the name is Common Purpose, jak jste viděli na začátku. So, the organization, Common Purpose, has been organizing training courses. Tahle ta organizace teda organizuje nějaké výcvikové kurzy. And these have the content has been designed in a very sophisticated way. A ten obsah má nějakou velmi sofistikovanou podobu. People began to realize that there was something wrong. Lidé si uvědomí, že tam bylo něco špatného. When a small number of people who had been on these training courses became mentally ill. Když se nějaké menší množství lidí, které to absolvovalo, začalo být mentálně nemocnými nebo narušenými. It's not a large number, but to the people it affects, it's a serious problem. Není to velké číslo, ale pro ty lidi, kterých se to dotýká, tak je to velmi vážný problém. Now, Brian Gerrish, who has been here with me, is one of the people who first started to investigate this. Právě ten Brian Gerrish, který byl na těch našich předchozích akcích v Praze, jehož videa budou teda brzo k dispozici, nebo část už je, tak právě on na tom pracoval velmi podrobně, takže potom to bude na těch videích a jsou samozřejmě i informační zdroje, kde je možné se o tom více dozvědět. And he first became aware of this nearly 15 years ago. A ten to vlastně začal zjišťovat přibližně před 15 lety. And it happened, first of all, he became aware of the network of influence between different organizations. Takže jakoby nejdřív objevil nějakou síť vlivu mezi různými organizacemi. And then he began to become aware of people who were becoming ill. A potom se setkal s lidmi, kteří byli takhle duševně nemocní. And they were actually giving these training courses to children at schools. A setkal se i s tím, že vlastně takovéto kurzy dostávali děti ve škole. And he came across it because of one or two teenagers who became so ill they had to drop out of school. A konkrétně to začalo nějakým případem, kdy nějaký teenageři ve škole byli vyhozeni ze školy. And this was after they had been on a common purpose training course. Právě potom, co byli na kurzech organizovaných touhle společností Common Purpose. This doesn't happen to many people, but it made him curious enough to want to investigate
what these courses were about and what they did. Nebylo zas nějak moc těch takových lidí, ale dost na to, aby začal Conan O'Brien pátrat po tom, co zatím vlastně je. And what he found was that people throughout local government were being trained by common purpose. A zjistil i to, že lidé na těch místních samosprávách byli, měli za sebou právě ty kurzy z té organizace Common Purpose. To se jinak dá přeložit do češtiny třeba jako jakoby společný cíl nebo společný zájem. And he found that key people within local councils, local health authorities and other bodies had been on Common Purpose training courses. A takže zjistil, že nejenom v těch místních samosprávách, ale i v různých dalších organizacích byli klíčoví lidé, prošli těmito kurzy. And the head of Common Purpose has written a book. A ta hlava, ta vedoucí této organizace napsala knihu. Je to ona Julia Middleton. And in this book she talks about subversion. A v této knize mluví o podřízenosti. Ta kniha se jmenuje Beyond respektive Authority, to znamená jakoby za autoritou. And she talks about setting up people as useful idiots. O tom mluví, no, píše o tom, jakoby používat užitečné idioty. She talks about building fifth columnists inside organizations. Jak budovat páté kolony v organizacích. She talks about building up coalitions and conspiracies inside organizations. Různé, řekněme, koalice a spiknutí uvnitř organizací. And undermining and discrediting opposition. A jak vlastně podkopat a diskreditovat opozici. And of course, the whole theme, the title of the book, and something that appears frequently in common purpose literature, is to go beyond authority. A právě to téma, které se v té organizaci a v jejich materiálech vyskytuje, je jakoby, what exactly means beyond? It's something like behind? Or further than. Jakoby, outside. Jak beyond, to je jakoby dál, být dál než, nebo víc než autorizou. So, this is really serious, because in a democratic organization, you must not go beyond your authority. It means going beyond the law. To je jakoby velmi vážné, protože by v demokratických společnostech znamená obcházet autority, znamená obcházet zákon. In British democracy and British local authorities, the law is quite clear that if you go beyond authority, it is a crime. Na lokální úrovni v Británii je je zákon poměrně jednoduchý. Pokud se nepodřídíte nějakému nařízení těch autorit, tak je to zločin. So for example, if you have, you know, a job, your local authority has a job. If you do things that you're not supposed to do, you're not supposed to spend government money on things that are not your job. Takže například pokud jste zaměstnáni na nějaké úrovni nějaké místní samosprávy, tak nesmíte používat peníze na něco, než co vám řekněme ta samospráva ukládá, že tunelovat peníze. So here is somebody training government officers to do something that they're not supposed to do. Takže je tady někdo, kdo
učí ty vládní úředníky dělat něco, co by dělat neměli. And she is building a network of such people cooperating in an illegal way between different bodies. A takže tato dáma začala vytvářet vlastně síť lidí spolupracujících ilegálně v různých vrstvách společnosti. So this is actually subversion of the law. Je to vlastně podvracení zákona. We have a system where, say for example, decisions are made by democratically elected politicians and then they tell the officers what to do. Takže mělo by to například fungovat tak, že demokraticky zvolení politici něco rozhodnou a potom příslušné úřady to mají vykonat. And instead, the officers are getting together to make their own system. Ale místo toho se právě ty úředníci propojují mezi sebou a vytváří systém samovolně. And it appears that it's set up that the European Union has a major role in common purpose. A vypadá to, že vlastně v té Evropské unii bude tato organizace, nebo už začíná mít velmi vážný vliv. And it appears that the change in attitudes is very much related to European policy. A zdá se, nebo mohlo by to, ono je to i dokazatelné, že vlastně ten způsob, nebo ta část vlastně změny chování a cítění a osobnosti, tak vlastně se stává součástí oficiální politiky Evropské unie. Common purpose is not the only organization involved, but it's the most important. Není to samozřejmě jediná organizace, která nějakým takovým způsobem pracuje, ale je velice důležitá. And common purpose has now moved to the Czech Republic and it's called Compass. Here it's called Compass. Takže jedna z poboček nebo jedna z organizací, která je řízená z této organizace Common Purpose, je, se jmenuje Kompas a právě tato organizace Kompas je pro tu východní Evropu, co znamená včetně České republiky. And they've brought with them somebody from Common Purpose in Britain, David Brown. A v této organizaci funguje například jeden člověk z Británie jménem David Bell, který jakoby je zaměřen právě na tu východní Evropu. So here we are, I'm sorry, but a major problem in Britain we've sent to you. Takže se Nathan omlouvá za to, že jeden z velkých problémů v Británii se dostává sem. The good news is we've had a lot of success beating the organization in Britain. Dobrá zpráva je, že se jim podařilo, že mají hodně úspěchů v tom, aby proti této organizaci bojovali v Británii. And exposure and disclosure has a very major effect upon them. A vlastně její odhalení a toho, jak funguje, má na to samozřejmě rozhodující vliv. This isn't a simple thing, so what we are going to offer you is cooperation. Není to nic snadného, takže to, co vám nabízíme, je spolupráce. Really, we're going to offer to work with you. Což znamená jakoby reálné možnosti, jakým způsobem spolupracovat. If there's one incentive I can offer you, it is particularly that this organization wants to target children and young people. To nejdůležitější, co je potřeba vědět, je, že tato organizace je zaměřená na děti a na mládež. And I'm sure, you know, we all recognize this is our future. A
je jako samozřejmě jasné, že si všichni uvědomujeme, že v nich je naše budoucnost. Okay. Well, General Electric sponsor. Yes. Never mind. Okay. Well, that's it really. What's end? Yes, that's the okay, end. Okay, never mind. Já budu pokračovat. I will just continue what yes, I please. Remember because it's quite a lot. Pro mě to byla úplná novinka, jo, když mě pánové kontaktovali s tímhle tématem. Nicméně, udělal jsem takhle, nevím, jestli se tady připojíme k internetu, asi ne, ale udělal jsem takový jenom velmi rychlej výzkum. A existuje stránka česká, jmenuje se Mládež v akci, která, na které jsou Mládež v akci CZ. Jo? A na které jsou právě různé programy, řekněme, výchovy mládeže. Je to samozřejmě sponzorováno Evropskou unií a jsou tam ke stažení různé dokumenty, včetně dokumentů v češtině, které jsou právě od téhleté organizace Kompas. Mimochodem existuje jeden člověk tady v Brně na Masarykově univerzitě, který vyloženě je k nalezení normálně oficiálně na stránkách té organizace Common Purpose, kež bych si teď pamatoval, jak se jmenuje. Ono to bude na těch videích z těch předchozích přednášek. Jaká fakulta? Masarykova univerzita matematik. Nevím, jestli se jmenuje Polák nebo Slovák, teď to přijmení, chybička. Maybe we can plug in the internet. A je to člověk, který spolupracuje vědomně, s plným vědomím toho, co dělá, anebo... To je otázka. Otázka je to, nebo respektive to, kde teďka jsme, je to, že my bychom se měli podívat, co ty organizace dělají, jaký mají program, co je tam za lidi, na těch různých manuálech toho, jak vlastně řekněme, dělat ty kurzy, dělat ty tréninky, dělat ty různé akce pro ty děti, tak tam jsou samozřejmě podepsáni různí lidé, nejen jakoby z České republiky, ale prostě různě z Evropy další. My můžeme se tady prostě zeptat vlastně lidí z Británie, co je to za lidi a co mají za sebou. Jo? A samozřejmě můžeme se podívat na to, jakoby, co na těch kurzech je. Tohle to máme teďka před sebou a můžeme se těch lidí ptát. Jedna z věcí, maybe can you just move it a little bit? No, never mind. Sorry. Ono to tady není vidět, ale let's plug it. It's okay. Ale potom, co se na to připojíme, tak bude vidět, jakoby, že jakoby jedna z hlavních nebo z hlavních úmyslů této organizace je vlastně vyhledávat takzvané lídry. Jo, prostě lidi, kteří jsou nějakým způsobem aktivní a tvořiví a vlastně je přivíst k sobě a zmanipulovat je takovým způsobem, aby de facto plnili tu agendu Evropské unie, ale respektive zároveň té organizace Common Purpose. Ona je jasný, že to, že je ta organizace nějaká nová, tak to samozřejmě znamená, ale že zatím jsou stále jakoby velmi prostě ty samé spolky, které jsou takzvaně jakoby za těmi vládami, o kterých už třeba mnozí víme. Jo, je to samozřejmě propojený na ty organizace typu Bilderberg, na všechny ty řekněme, korporace a tak dále. Jo? Ale jenom prostě jde o to, že tato organizace se zabývá především tím vychovávat, tou výchovou a především teda dětí a mladých lidí. A yes. A
zase teda bohužel mi nezběre nic jiného, než odkázat na ty předešlý diskuze, kde vlastně to pak ve výsledku vede k tomu, že třeba z těch kurzů jsou i děti transportováni k lidem, kteří je různým způsobem třeba i pedofilně zneužívají. To je něco, co třeba tady u nás není tak moc rozšířený, ale třeba v Británii, v Americe je to jakoby podstatně víc. Jo? A třeba to, co se děje, k čemu jsou děti učený nebo vychovávaný, je k tomu třeba, aby udávali vlastní rodiče. Jo? A ještě to souvisí s případama vlastně odebírání dětí rodičů. Zase, tady to u nás není tak moc rozšířený. Bylo to v 60. letech tady. Jasný, no. Ale jakoby v té současnosti třeba právě zase v té Británii to jede mnohem víc. Jo? Nebo ale na druhou stranu jsou zase velký případy z Ukrajiny. Jo? Nebo ještě prostě úplně další věci vůbec vlastně braní a prodávání obchody s dětma jakoby z třetího světa. Jo? A jde o to, že se tam prostě ty děti vychovávají k tomu, aby byly poslušnější, aby prostě měli míň nějakého vlastního vědomí, svědomí a tak dále. Jo? Já bych chtěl říct tomu jenom, k tomu tématu hodně i říká David Icke. Přesně tak. Jo, že vlastně ta agenda rozvracení těch rodin, že stát vlastně supluje rodiny. Ano. Jo, vlastně. Ale já jsem ještě k tomu tématu dvě otázečky. Já jsem se chtěl zeptat, jestli neví, kdo za tím stojí, za tou organizací přímo, jako kdo je sponzoruje. A ještě by mě zajímalo, jak fungují ty přednášky, jestli tam něco promítají, nebo... Jasně. The question is, who is behind this organization, who pays money for this organization, who's sponsor? For example, here, nebo tady bylo na tom kompasu, tady to nebylo vidět, že se to nešlo na obrazovku, ale tam byl sponsor General Electric, co znamená GE. Jasně, ale jako, já jsem se jako dopodrobně, jestli třeba neví, ono to tam může být napsané, co chce, že jo? Tam jako... Can we find out the slides in the presentation where was the list of the organizations who are behind? From the presentation about the common purpose. I have seen that. From the presentation. Which, no. Nebo spíš, jako kdo za tím stojí, takhle bych mě to spíš zajímalo, ne kdo to sponzoruje, ono to všechno jako je skrytý, že jo? Tak kdybyste šel až úplně do důsledku, kdo za tím stojí. Tak mě to zhruba jasný, ale... Je to Satan a antikristi, kteří jsou u moci. A jednou přijdete poslední antikrist. A ten bude nejrapidovanější. Já. Jestli třeba jako... Ne všichni. Jestli je to agenda svobodných zednářů. Asi takhle. Existuje stránka, kterou právě provozuje ten pan Brian Gerish, která se jmenuje Common Purpose Exposed. Jo? Neboli jakoby odkrytí toho týhletý organizace. A tam právě všechny takovýhle ty podrobnosti jsou. No je to zatím jenom v angličtině, ale jak říkám, je to... ty informace jsou dostupné. Já si to spíš myslím jako osobně, jestli přednášející neví jako třeba co, nebo jeho názor, kdo za tím stojí, kdo si myslí, že tam stojí jako... And jo, jako že přímo to vyhlá to... Maybe you can... explain it personally, who is behind. Jeho názor by mě zajímal. To je podstatně, to se vím, že není. No, je taky. This isn't my main subject, but it's received support from a variety of different areas. It receives support from the government, it receives support from the European Union, and it receives support from a number of private and government sponsors.
Jasně. Takže říká jako, že to není přímo jeho obor, nicméně ona je to nadace a dostává teda samozřejmě spoustu peněz od vlád, respektive od vlády, od britské vlády především, teda samozřejmě i od Evropské unie, ale i samozřejmě i od různých soukromých korporací. So it is part of a network. It isn't just one organization that stands on its own. Takže to, jak jsme říkali, není to jenom tato jedna organizace, jo? To všechno víme. Je to prostě část sítě, je to prostě jakoby další... Pyramide v pyramidě. Třeba, dá se to tak říct. Jo? Je to prostě jakoby další dílek do celé té skládačky. But the main place it gets support from is really from 10 Downing Street. You know that it is... Prime Minister. Yes, it is support, but it goes. It doesn't really work within national government. A ono to dostává podporu přímo od Downing Street 10, což je jakoby předseda vlády. Takže rozhodně v tom jede David Cameron, že to jakoby nejde přímo přes vládu. The one of the ways that Common Purpose is supported. Is it charges for its training courses, and they are really expensive. Jedna část, kde dostávají peníze, jsou vlastně poplatky za kurzy, které jsou občas dost drahé. There was a question how these courses looks like. What's going on there? The courses are of different lengths. Jsou samozřejmě různé typy. Some are just a single day. Jedny jsou na jeden den. And some are over a weekend, a long weekend. Nebo na prodloužený víkend. The long weekend courses are followed up by several days, individual days afterwards. Prodloužené víkendy, po kterých pak ještě následují další dny. Over a period of weeks, individual days. Že to je nějaká řada kurzů. The courses with a whole weekend are very intense, and they have a more profound effect upon the individual. Jsou velmi intenzivní a mají jakoby značný efekt. Tematicky, jak jsou zaměřeny. Už se k tomu dostáváme. The question is about subjects. What's exactly? Well, surprisingly enough, the people who've been on these courses find it very difficult to say what they've done. Je prostě překvapivé, že lidi, kteří tam byli, tak jako těžko byli schopni vysvětlit, co se vlastně dělo. It seems that there is a format of dividing people up into groups and giving them attention in small groups. Takže se tam teda lidi nějakým způsobem rozdělují do různých menších skupin. And peer pressure is part of the process. Peer pressure? What is yes. It? It's group behavior. Lidi současní té grupy prostě působí na ty ostatní, aby disciplinovali co je. Jo, takže se nějak dává ovlivňují mezi sebou. Yeah, maybe peer pressure, I don't understand. Ale proč se třeba dneska, nebo to jako group tak, dynamic, když člověk ve škole, prostě jo, jakoby na... Jako hečují se, aby se zařadil. Jo, jasný, takže jakoby nějaká spolupráce ve skupině, nějaký emotivní zážitky skupinový. OK, jasné? This isn't my specialist area. I'm more involved. Tak mluvám se, že to jako není jeho specialita. Ale, takhle, já jenom z toho zase, co máme za sebou, tak z těch předchozích prezentací, tak jde o to, že se nějakým způsobem snižuje dětem, jak bych to řekl, tolerance k různým, řekněme, sociopatologickým jevům. Jo?
jakoby snižuje se jim tolerance k nějakému třeba sexuálnímu zneužívání především, jo, nebo k tomu, že vlastně nějaký násilí už nepovažují za tak špatný. Když to je jakoby normální všechno. No jasně. Já bych to řekl takhle, že normální je nenormální a nenormální je normální. No, jasně, no. To je záměr na hodnot. Changing of values. Yes. Nebo stírání hodnot mezi dobrým a zlým, mezi pravdou a lží. Ne, pravda je lež, ale lež je pravda. No, no stírání jako... jako dávat to do jednoho, jako rozlišovat, co je dobrý, co je špatný. Obrácení, to říkal vlastně Eid David Eichner. Archontický svět vlastně. And learning them how to live in an artificial world. Nebo synthetic. Synthetic world, just a fantasy world. And what happens is that after they've been on these courses, people become morally different. Že potom, co na těch kurzech byli, tak se stali jakby morálně odlišnými. So people who before were quite honest suddenly become persistent liars. Takže ty lidé, kteří předtím byli poctiví, tak se stali lháři. Já se chci zeptat, má to nějakou klíčovou spojitost napříč těma osobami? Já si myslím, že tam bude nějaká klíčová spojitost těch osob. Něco budou mít společné, prosím. Question, do you think that all these people who were in these courses, if they have something common, maybe something similar which they have, there's some special characteristic. To už chtěl Hitler osvobodit lidstvo od svědomí. No vím, ale tyto lidi, kteří jsou v těch funkcích, tak musí mít nějakou společnou vlastnost. Předtím nebo potom? Předtím je to předpoklad, protože je to vlastnost. So we believe that these people are selected, certainly the children are selected according to their personalities. Přesně tak. Jako jde o to, že ty lidé jsou vybíráni, vlastně podle nějakých těch povah. A to mě vede k tomu, o čem jsem tady mluvil, co ten kompas vlastně má na té úvodní stránce, že pořádá ty takzvané kurzy vedení, ten leadership. Takhle, a co se v té společnosti je celá řada těchto institucí, počínají různýma sektama, určitýma zájmovýma kroužkama, určitýma občanskýma sdruženýma, to je prostě naprosto rozptýlený a vždycky se hledají patologičtí lidé. There is a lot of organizations like that. But organizations who are looking for various kind of for special kind of people, but only some of them are doing something bad. Jakákoliv občanská iniciativa, která je ve větším rozsahu, tak okamžitě oni se na to zaměří a hledají, aby tam vsadili patologický lidi, kteří budou umět tu skupinu ovládat. A oni jim umožní, oni ví, že jsou třeba na peníze, na moc, na sex a tak dále, a prostě umožní jim to, udělají ho beztrestně a tak dále, a vlastně tu skupinu tím pádem ovládnou. Jo, přesně takhle jsme o tom mluvili, no. Je tak. No, jasný, no. Můžu mít jako tomu něco? Mám mluvit anglicky nebo česky? Česky a pak anglicky. Já jsem se učil rusky. Mám z toho takový pocit, kdyby jsme tady řešili, že prostě ztrácíme nějakou svobodu. Já bych asi předpokladu, že jsme ho nikdy neměli. Tady tedy tyhle techniky pocit tady byly a jsou tady těch tisíc let. Já to přeložím, jo? We come from some předpoklad, proposal that we already had some freedom, but and we are losing it. And we are losing it. But I don't think that we are losing any freedom, because these techniques of power, like influencing our children and like brainwashing people, it's been in here for thousands of years. Like, what did the Christian church did? It disciplinated the children.
Jako, ano, jasně, to tady just means changed. Maybe now they have better technological power, takže já to řeknu, no, že tady, že jasný, že tady to samozřejmě je přes dlouhý staletí, nebo jasně i víc, že tyhle ty techniky, že přesně tohle to třeba dělala křesťanská církev. No spíš římskokatolická, než křesťanská. No, katolická, katolická, jasný, ta nejvíc, no. If you want to be free, you have to know what's being used against you. That was that you said that awareness is the most important thing. Absolutely. But what I don't agree with is it seems to me like fear mongering. This. I'm not really sure that this is really helpful. Like we have to be aware of the pains, but some of these pains are a little bit over the line. I don't think even the line. It's over. All right. Look. Just a little bit of fantasy. Right. If you don't believe in neurolinguistic programming, I do, but I don't think that it has such a power on people. Even if you don't believe that this is a significant part of what happens. Yeah, sure, it is, but it's happening. It's still an unethical and anti-democratic network of influence. Takže jako i kdyby kolega nevěřil tomu, že to má takový rozsah a takový účinek, tak přesto se to skutečně teda děje a přesto je to prostě velmi špatné, problematické a samozřejmě nedemokratické. And organizations and institutions that have been set up in a particular way to preserve a democratic framework are being knocked down to allow new frameworks of power to be created. They're knocking down checks and balances. Yeah, that's true. Takže ty organizace, které byly původně navrženy, aby fungovaly nějakým demokratickým způsobem, jsou vlastně podlamovány tak, aby sloužily jenom něčím zájmu. So there are many layers on which we can object to this organization, and you don't have to accept that it operates by brainwashing to see that it's wrong. Je jasně spousta způsobů, jak můžeme vidět vliv třeba této organizace, a i kdyby jsme vlastně nesouhlasili nebo nevěřili tomu, že dělá to vymývání mozků, tak i tak to znamená, že to je špatné. At the very least, an unofficial channel of communication between government and private interests, a bit like a form of Freemasonry, has got to be unethical. Je to vlastně podobné, nebo podobný účinek vlastně na ty organizace řízení společnosti, jako stát a místní správy, že podobným způsobem fungovaly třeba svobodní zednáři. It's quite obvious that what they're doing can easily be seen as favors. Favors. It's doing things that are not done for legitimate accepted reasons. Jasně, takže je jasný, že ať už si o tom myslíme cokoliv, tak je jasný, že fungují způsobem, který je nelegální a nelegitimní. I do agree with you in this, but I still have a problem with this picture you paint. I don't really think that this is such a wrong part of the society, that it's not normal how we normally exist. I don't think that this democratical process is ideal, which is in real living, real world, is always different than the ideal. And we can constantly try to contribute to it, make it different according to this ideal, to make it closer to the ideal, but
it works like it, and if we paint it like this great evil, which is done, I still feel this fear mongering. All right, can I put this to you one other way? I'm trying to get closer to your point of view here, to try and put this into terms that you can understand. Tak jenom stručně, kolega se tady domnívá, že je to tak trochu, nebo možná hodně jakoby zbytečný strašení toho, jakoby, nebo to mluvení o tom, že se snad dějou takový opravdu strašné věci. Takže ho tady Nathan říká, že ho teda jako chápe. Even if you say that there's always going to be something like this, if this is how things are running now, if this is the network of power that has been created and this is how things actually happen, even if you say there won't be anything better, that if this is how it is, you want to see it and be aware of it. Takže i kdybychom mohli namítat to, že takové věci se přece dějou ty celé staletí, tak jako, že na tom není nic jako zvláštního, tak, no, tak přece je na tom něco, jako, tak přece i tak je to špatně. Ty to přece tak, že s tím, no, nejen to, že to je jasné. Dobře, ale už to je špatně, oni se dřív financovali ze svých peněz, jo, to no, zase taky úplně nesouhlasím. No, říkám třeba, jako, jo, a dneska je to do dokonalost. Oni měli svoje mašiny, přesto je to pořád, přesto je to pořád špatná jako věc. Přesto je to prostě něco, s čím by se mělo něco dělat. No ne, ono se to tváří právě demokraticky. Jo, je to v podstatě, využíváte ho toho demokratického prostoru, že vlastně to dělají, ale už tam chybí ta zpětná vazba, to znamená, lidé o tom neví, jo, a případně jsou zastrašováni, čekírováni a tak dále. Tváří se to dokonce pokrokově. Ano, pokrokově se to tváří. Jasný, no. Yes, of course. Oh, I forgot what it... Let me talk about one other thing. Podívejme se na to ještě trošku z druhé strany, z jiné strany. So we are talking about government influencing people's feelings. Takže mluvíme o tom, že teda vláda ovlivňuje to, jak se lidé cítí, nebo to, co prožívají. So there is a program that is run not just by the British government, but by many governments around the world. Takže existuje program, který neprovozuje pouze britská vláda, ale spousta dalších vlád. Now, this is called Nudge, but it's another name is the Behavioural Change Agenda. Říká se tomu jakoby postrkávání, ale je to vlastně agenda na změnu chování. And this is aiming to change public behavior and feeling both collectively and individually. Takže je to o tom, jak ovlivňovat chování jak individuí, tak celých skupin. And this program has been outlined by Cass Sunstein. Tento program byl vytvořen člověkem, který se jmenuje Cass Sunstein. Cass yes. Sunstein. Okay. Cass Sunstein is the person who wanted to stop people getting access to what he calls conspiracy theories. So he wants to regulate news media. Mm-hmm. Takže tenhle ten člověk je například zodpovědný za návrhy vládám, třeba prostě ve Spojených státech amerických, aby vlastně bylo zakázáno nebo postihováno šíření konspiračních teorií. To je aktuální situace, to je jako to, ještě z jiné strany. Now an example of what this does
is taking consumer data, commercial consumer data, for example, what people buy at supermarkets, the information from loyalty cards. Takže například je to o tom, že se sledují informace, nebo jakoby udělat takový systém sledování toho, co si lidé kupují v obchodech. And the British government wants to tell them that if they're buying too much unhealthy food, they've got to change what they eat. Takže například v Británii nebo britská vláda chce udělat to, že když se ten systém zjistí, že ty lidé si kupují příliš nezdravého jídla, tak takže jim jakoby dá na vědomí, že by to neměli dělat. Now you might think, oh come on, this is nonsense, but actually the government plans to do this in a whole series of areas. So for example, takže si myslíte třeba, že to je jako nesmysl, ale ta vláda to skutečně plánuje dělat nejenom v této oblasti. Je to klamání vědou. Ještě nám řeknou, co je zdraví a co není. Říkám, ukazuju na naše stránky www.voo.org, kde budou prostě během následujícího dne všechny ty další videa k dispozici a bude to ještě podstatně zajímavější obrázek. Chci říct, že toto se děje pomocí takzvané vědy. Mm-hmm. It happens actually lidstvo, by so-called science. Yes. Lidstvo je ovládáno čtyřmi silami. Jo? První síla je výchova, emoce. Four powers, emotion. Druhá je výchova. Education. Oh. Yeah. Věda. Science. Vzdělávací prostředky. Media. Finish. Okay. Yes. Just mention today, yeah, morning, or yesterday, but, oh, never mind. I there was our news that physically strong people are more in right wing parties, and physically weak people are on left wing parties. Yeah. And that science proved. Jo, že prostě, nevím, jestli jste viděli tyhle na novinkách, tam prostě Schwarzeneggerova fotka, že prostě fyzicky silní lidi jsou víc v pravicových stranách a fyzicky slabí lidi víc v levicových stranách. Vědecky dokázáno. Pod emocemi se rovná především strach. Já bych tohleto jako... I'm talking about government policy at national and international level. Až to dopovídáme, se k tomu vrátíme. I'm not talking about scientific research, I'm talking about government policy. Yeah, but it's related. Yes. And at the minute the government... Mluvíme o tom, co dělá skutečně vláda, nejenom jako co jde přes média. And at the minute the government is planning to change public behavior and feelings. Takže v současné době se skutečně ty vlády, nebo určitě mají tu zkušenost v Británii, že se vláda snaží ovlivnit lidské chování a to, jak se cítí lidé. And they are doing this in an unethical way by accessing personal data. A dělají to neetickou cestou s tím, že prostě přistupují k těm osobním datům. And internationally it's being done by the, it's recommended by the OECD, the Consumer Policy Toolkit. A v současné době je to doporučeno pomocí organizace OECD, což je jakoby organizace pro spolupráci v obchodu. A jmenuje se to Consumer Policy Toolkit, což je vlastně příručka chování konzumenta. And the European Union plans to do something similar, the European Consumer Agenda. A má to být převedeno na úroveň Evropské unie. Maybe a bit back. Yeah. Je to další ten odstaveček s tou zelenou agendou. Jo, jako myslím si, že pokud to trošku sledujete, tak je na nás tlačeno to, aby jsme se chovali takzvaně ekologicky. It's connected with the myth about global warming. Yeah. The green agenda. And another thing is the idea that health
your health is not the fault of government, it's personal responsibility. So the government doesn't have responsibility for your health, and the government doesn't have responsibility to care for you. If you're ill, it's your own fault. Oh, it's quite strange. Let's go back. Let's talk about it. Takže teď jde o to, teda nevím, jestli jsem tomu správně porozuměl, co se týká zdraví. Otázka je, čí je to vlastně zodpovědnost. Jestli vlády, nebo jestli je to osobní zodpovědnost. So, what's the agenda? Whose responsibility is the health? Yes. So, for example, at the minute, if somebody is ill, well, you know, the government gives health care to everybody. Well, because we have different experience. I will explain, never mind. Takže současnost říká, že v současnosti se děje to, že když někdo je nemocný, tak vlastně dostane od vlády prostě nějakou péči. But as I say, we used to get. Yes, used to. And now in Britain, it we're moving towards used to. So they're talking about some people will be denied healthcare. For example, you know, if maybe you are overweight, well then you won't get healthcare. It's your own fault. Aha, takže, ale v té Británii se teďka děje to, že například někteří lidé budou vyřazeni z toho systému veřejného zdravotnictví. Což znamená, že když budete mít nadváhu, takže že prostě nedostanete péči. So it's a good way for government to evade responsibility by denying context. And they do this. Budou hubení a hubení studení. A Petero. Takže prostě vláda... Vyřazení nebo vyřešená platba? Asi nevím, ale jde o to, že se s tím nějakým způsobem manipuluje. But fundamentally, the point about this is that really it is getting the public to accept policies that have been made by somebody else. It's an anti-democratic program. Každopádně je to celý o tom, že že prostě ta vláda pracuje na tom, aby veřejnost přijala nějakých rozhodnutí bez té demokratické diskuze. I will just mention very simple and exactly what happened in our country when here was a referendum about to enter to European Union. Very simple, yeah? Government made big advertisement with blue flag and stars with one word yes, yeah, in Czech ano. Jo? Takže prostě ten jednoduchý příklad toho, co vláda dělá, bylo, že prostě měli jsme tady kampaň na přijetí Evropské unie, jo? Že jo? Žádná veřejná diskuze, ale prostě velká reklama za naše peníze vládní, že jo? Prostě všude modrá vlajka, žlutý hvězdičky, ano, a spousta věcí kolem toho. Takže o tom to je. Jo, to je prostě přímý příklad, se kterým máme zkušenosti. Well, anyway, thank you. I think that's about the end, really, isn't it? Otázka, jestli budeme končit, nebo jestli ještě budeme nějak diskutovat. To je už 4:10. 3 hodiny vtac. Is there anything else from... Něco dalšího. No, já bych, jestli bych mohl navrhnout, to je všechno popis situace, anebo trendu směru. He is right. Everything we have spoken about is describing the situation. So let's talk about future. Co s tím? What to do is this? So, tolik lidí, first co chtěli napravit svět. A vždycky to strašně špatně dopadlo. Hromady mrtvých a potoky krve. My víme. Člověk není schopen dát tomuto světu pokoj a spravedlnost. My někteří víme. Víme, to říkal Míra Obama, ne? Je to tak, ne? My chceme vlastně. Není to lidské moci. We should talk about it.
Because we můžeme. What you and Brian of course many other people do in Britain or other countries, that you are exposing what's going on and what's happening. Yeah, so and it works. We already had in our country cases where, for example, some so-called opposite politic groups were directed from these international levels to make a false political position. It's real, and some people exposed it and it crashed. It already happened, for example. Yeah, so it can happen also with this, but many of us, we think further, farther. Jakože se díváme ještě dál, než jenom jakoby zastavit tyhle ty konkrétní věci. Protože lidská vynálezovost je nekonečná a tady ti lidé prostě budou nekonečně vynálezat. Dokud je nezastavíme, nějakým způsobem. Yeah. We have to somehow finally stop people behaving and like this and creating these insane programs. Yes. Když oni dělají to, my uděláme to. No, my musíme udělat to a ještě to. No tak. No to jsme tady. So, we think about how to finally stop this. Well, how to finally stop this in all world. One very effective technique is to talk about the type of people who want to control everything. That such people are sick. Jasně, jedna z těch možností, nebo čímž to začíná, je vůbec o tom mluvit, že prostě lidi, kteří chtějí kontrolovat, jsou nemocní. Informovat. To je pravda, ale řekni, že my jsme kousek dál. Věříme jak na to. Okay, we have a lot of experience with that. But, you know, for example, at the minute, there is an international program. They're aiming for what they call total mobility, which means they want to be able to track the movement of every single significant object down to a postage stamp. They want to know where everything is all the time. Yeah. Takže například mluvil se už tady o tom, nebo o tom, že třeba existuje program, co again the name of the program? Totální mobilita, který má za účel nebo vlastně sledovat úplně každý objekt. Now anyone who wants this is mentally ill. Každý, kdo to chce, je samozřejmě úplně duševně mimo. And once we start saying this, people are going to look at our world leaders and say, you know, get out of here. You're sick. You shouldn't be there. Takže jde teďka o to, aby se o tom dostatečně mluvilo a každý, kdo vůbec o něčem takovým přemýšlí, aby lidi hnedka věděli, že to je šílenec. At the minute, what they're doing is they're turning it on us, and if they say, if you imagine this, you must be mad. But it's not. This is the truth. This is what they want. Ale přitom se v současnosti děje to, že vlastně lidi, kteří mluví o něčem takovým, tak vlastně říkají, že to je blázen, přece by se něco takového nemohlo dít. Jsou to jak conspiracy theorists. Neuvěřitelný, to je tak neuvěřitelný pro některý lidi, že to prostě nemůžou vzít. Kdyby jsme skutečně poznali pravdu, tak se z toho všichni asi hned zblázní. Je, takže že se vlastně v současnosti děje to, že na jednu stranu oni to skutečně vytvářejí, ale na druhou stranu říkají, o lidech, kteří říkají, že se to děje, jako že to jsou blázni. Jo. I'm not a conspiracy theorist. I deal in facts. And this is reality. Protože média masírují lidi přijedem. My jsme žádné konspirační teoretici, ale jako řešíme fakta, je to jako realita. Dívejte, s tématu lidima, kteří jako v podstatě jsou pro ně nepohodlní, tak se, já nevím, v podstatě STB to původně poučeno KGB samozřejmě, to dělalo za socialismu tak,
že napřed si člověk jako likvidoval ekonomicky, když to nepomohlo, tak se zavíral, když to nepomohlo, tak se zavřel na psychiatrii. Dneska staví od návodní perma. During communist era, the secret police, by the direction of the KGB, did the first liquidate people to stay in economic way, then they went to the same thing. It's the same thing. Tak jak v Jugoslavii, že jo? Nová věznice. Ono se o tom už teď moc nemluví, ale staví se u nás veliká obrovská věznice. Soukromá samozřejmě. Kdo ho neví, masové. It's built a new, big, large prison in our country. A kde? Někde to staví se prostě. Byli o ten zprávy asi tak. Před rokem jsem to slyšel, že se bude stavit nějaká nová velká věznice. Jenom u nás, jenom u nás. Protože tady máme jako tábory pro ty ty běžence, to je normální. Jasně. Americe mají tábory FEMA, že jo, zase. No a v Řecku taky no, postavili už spoustu těch táborů. To je Evropa určitě nevzpůsobí. Odvolávají se, že to je na uprchlíky, no, že jo? No, ale no, jako jsou tam, ale... Jenom takový návrh, kdybychom tady jakoby udělali trošku nějaký závěr a pak by to bylo na kameru a pak budeme diskutovat dál. Jo? OK, we will make some end, then we'll switch off the camera and we can continue discussing. Okay, well, closing speech. The main closing speech I'd like to make is that we're really here to listen to you. We are here because you actually have experience of this that we don't have. Jakoby to, co nejraději říkám na závěr, je, že jsme tady, aby nás poslouchali, nebo jsou tady, aby nás poslouchali, aby jsme prostě spolu mluvili o tom, co se děje, a protože oni tam skutečně na tom západě nemají zkušenosti s tím totalitním režimem, tak jako mají lidi tady. In Britain we haven't lived under totalitarianism. Tam nežili v totalitním systému, my ano. You know what it means and how it pervades every aspect of society. My máme zkušenost s tím, jak se to dostává do každého oblasti života. You know how it feels and how it invades your dignity. My víme to, jak se u toho cítíme a jakým způsobem to vlastně zasahuje naši důstojnost. We are talking to you about problems that we see in our society, but I'm sure you can see them too. Mluvíme o problémech, které jsou v té naší společnosti, tady britské, ale jasný, že u nás tady je vidíme taky. Really, we are trying to open a door so that you can come and talk to British people, maybe not directly, but you can tell British people one way or another, perhaps through me, what it feels like and why it's important to preserve your freedom. Byli by rádi, kdyby lidé odsud mluvili k lidem v Británii o tom, co to vlastně totalitní systém znamená. Protože tam o tom lidé vědí velmi málo. Vůbec jakoby nechápou ty pocity. And maybe not only in Britain and in United States and so on. So we're here to listen to you and we hope that you want to talk to us. Tak jsme tady k tomu, aby jsme i naslouchali a vlastně se dozvěděli něco od vás. No, držet hubu a poslouchat vrchnost. No, svoboda slova se omezí. No. A skončíme tam. Shut up and listen to authority. No, ale to skončíme tam, kde nechceme být. No, ale ta vrchnost si to přeje. Ona nemá zájem, aby tady masy lidí byli svobodní a dělali si tady, co chtěli. Oni z nich jsou vykotroky, že jo? A přebytečně pozabíjet. Takže poděkujeme teda, ještě bychom teda... Tak jo. So anyway, thank you very much. Děkujeme.